Strana 31, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Zadání: vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak. Čteme úlohu. Každý včelí úl má pouze jednu včelí matku. Předpokládejme, že včelí matka naklade 2000 vajíček za den. Včela se z vajíčka vylíhne za 21 dní. Úloha A. Kolik vajíček je včelí matka schopna naklást v létě za 30 dní? Tak, 30 dní nám bude včelička klást matička. Takže za jeden den 2000, takže za 30 dní 30 krát více, takže 2000 krát 30. Jo, to dáme. Vypočítáme V 0, to je 6 a přidáme k tomu 4 nuly. Takže matka v létě za 30 dní naklade 60 tisíc vajíček. Jo. Tak a teďka to B. Předpokládejme, že včelí matka klade vajíčka po dobu 30 dní z kolika nakladených vajíček se již včelí vylíhly a kolik včel se z nakladených vajíček má teprve vylíhnout. Tak pozor, tohle si musím trošku představit, jak já to udělám. Hele, tohle to bude, jako si pomůžu, tohle to je těch 30, 30 dní. A teďka když se ten první den, tady, první den, nakladla, takže za 21 dní, za 21 dní se tady vylíhly včely. Takže vlastně se to takhle celé pohybovalo. Z druhého dne se vylíhly, vylíhly o den později, ze třetího dne o den později. Takže vylíhnutý jsou vlastně z tohohle toho období, to je 30 minus 21, jo, když to takhle posunujeme, takže z prvních devíti dnů, jo, rozumíte mi, až do 9. dne, když to takhle posunu, tak 21 dní, tak to jsou vylíhnutý. Desátý den už to nestihne do těch 30 dnů. Takže devětkrát, devětkrát, dva to je 18, 9 devětkrát, dvě osmnáct a tři nuly k tomu. Osmnáct tisíc včeliček je už vylíhnutých, no a ty zbylí jsou ještě nevylíhnutý, to jsou ještě vajíčka v různém stádiu, takže to je vlastně 60 tisíc, já si to tadyhle napíšu takhle, minus 18, tak, Kde pak budeme mít pravítko, tady nám přiskočilo, no a odečteme to, vy to možná dovedete rychleji, to z paměti, než já tady písemně. 8 a kolik chybí do nuly, tak to nejde do 10. 2 jedničku tady, takže 2 a kolik 4. Čty, 42 tisíc. Takže vylíhnutých je 18 tisíc a nevylíhnutých 42 tisíc. Tak nějak jsem to počítal stejně jako tady. Vylíhly 18, nevylíhly 42 tisíc. Fajn, tohle to B, zkuste si to ještě jednou sami vypočítat. Tohle je trošku náročné na logiku, jak se vlastně ty včeličky vylíhly. No a vyřešte další úkoly. No, tak třeba léto není jenom 30 dní, ale to je více dní. Matka může snášet 2-3 měsíce, kolik vajíček nakladla. Nevím, další úlohy si můžete i vymyslet.